českých družin soutěžilo v celostátním finále svojsíkova závodu od 15. do 17. září v okolí hradu Lipnice na Vysočině. No a ze závodu vyšly dvě hlídky vítězně, a to z Moravskoslezského kraje, a jednou z nich byli kluci nebo družina Chamědi z Lubiny, a já dnes vítám u nás ve studiu její zástupce, a konkrétně to František Krompolc a Vojtěch Dořičák. Vítám vás, pánové. Dobrý den, dobrý. Tak možná na začátek zkusme divákům, kteří neznají svojsíkův závod, tak úplně základně představit, co to vůbec je. Tak úplně základně jsou to závody, které jsou určeny pro všechny skautky a skauty od 12 do 16 let a vlastně prověřují jejich znalosti a schopnosti, které prostě po celou dobu, co jsou skauti, nabyli. Závod se skládá vlastně ze tří kol, okresní kolo, kterého se účastní v podstatě všechny družiny z čele České republiky, pak krajské kolo, do kterého některé družiny postoupí, a nakonec toto celostátní kolo, do kterého postoupí vždy jedna nejlepší chlapecká, jedna nejlepší dívčí družina z každého kraje. My než možná rozebereme více ještě ty závody, tak jenom pojďme udělat takový lepší vhled do toho, jak jste rozděleni, protože víme, že máme skauty v Kopřivnici, ale vy spadáte pod Lubinu, ale příslušnost máte k Příboru, tak vlastně jak k tomu došlo? Došlo k tomu vlastně z takového historického hlediska, když vlastně šest skauti v Lubně nějak nebyli, nefungovali, tak se tehdy ti, co to založili, rozhodli, že by to nějak chtěli spravit. A v tu dobu vlastně v Kopřivnici, byl to rok 68, v tom pražském jaru, tak v Kopřivnici ještě oficiálně skaut nefungoval, když to v Příboře ano, tak tam zašli, zeptali se, domluvili se a teda spadáme pod středisko v Příboře. Ty naše dva oddíly, co máme v Lubině. Takže potom, když se vlastně znovu obnovoval, tak v podstatě zůstalo to rozdělení, které bylo dřívější od toho roku nějakých 60. Ano, ono to tehdy vydrželo jenom nějaké dva roky, pak to komunisti zakázali a obnovilo se to v tom stejném duchu, jak to bylo založeno. Tak to spíš možná pro vysvětlení diváků, aby věděli, proč spadáte pod Příbor a jste z Lubiny a nejste v Kopřivnici. Pojďme rozebrat možná ta jednotlivá kola, to nejnižší kolo základní, jaké vlastně bylo, co jste tam dělali? No, nejnižší základní kolo bylo v Albrechtičkách tady a nezúčastnili jsme se z něho z našeho oddílu jenom my, ale také další družiny. A mělo to téma Malý princ. Ještě mi možná napadá, Františku, kolik vlastně vůbec v těch hlídkách může být lidí? Je tam vždycky stejný počet nebo je to různé? No, je to omezené minimálním počtem 4 a maximálním 8, takže 4 až 8 skautů nebo skautek v té družině. No, je možné třeba soutěžit, i když je jich míň, ale už to není počítané do toho celkového pořadí. Pojďte, a co vám vlastně šlo nejlépe v tom základním kole, nebo co se vám na něm nejvíce líbilo třeba? Na základním kole? Tak tam se nám jako dařilo ve všem docela dost průměrně, takže nejde úplně říct, v čem jsme byli nejlepší. Tam jako to doplním, že vlastně postoupili do toho krajského s odřeněma ušima, skončili na posledním 4. postupovém místě. A hnedka v závěsu skončili vlastně družina, co je o 2-3 roky mladší, že u nás. Takže hnedka za nima skončila družina Štíru. Takže jste vlastně museli hodně teda zapracovat na tom, abyste nakonec v celostátním kole zvítězili. A to ještě se dostaneme k tomu, že sem tam nějaké drobné trampoty vás také čekali. Ano, mělo to progres, ale dobrý progres. No a potom, když teda posuneme se do toho krajského kola, tak jak se teda dařilo v tom krajském kole, jak jste se případně na něj připravovali? Na krajské kolo jsme se připravovali už jako docela dost, protože jsme vůbec nečekali, že se tam vůbec můžeme jako dostat. A říkali jsme si, že jako když už jsme se tam dostali, tak to je asi poslední závod, kterého se jako družina zúčastníme. Tak jsme jako té přípravy věnovali hodně. A co jste nejvíce možná pilovali, jestli byste dokázal doplnit? No, hodně jsme se zaměřili teda na zdravovědu a dějiny, protože to tam bývá skoro vždycky. A jaká byla podpora od vedoucího? Tak podpora, co se týká z mé strany, tak bych si troufal říct, že byla maximální. Snažili jsme se klukům vlastně ve všem pomoct i s ostatníma vedoucíma, co vlastně se klukům věnovali po 6-7 roků. Dominik Jiřík a Michal Jiřík, takže s nima jsme prostě se tak snažili klukům ulehčit tu práci. Oni teda kromě toho, že se připravovali na tyhle závody, tak už vlastně všichni vedou ty mladší družinky. A myslím si, že tohle to je, aniž by se to teda uvědomovali, ještě taková ta lepší příprava na ten závod. Prostě si tam musí připravovat program, pro ně každý víkend se scházejí
Já jsem se právě zeptal, jestli se museli třeba případně scházet i více a častěji a nějak koordinovat ty činnosti. Určitě. Vlastně nad rámec té pravidelné činnosti naší. A kdybyste hodnotili třeba to krajské kolo, tak oproti tomu potom celostátnímu, jaké by to bylo, jak se dařilo, protože to bylo v Kopřivnici v červnu a dělali to naši skauti, tak jak se jim to povedlo? Já si myslím, že tady v Kopřivnici se s tím popasovali na výbornou. Myslím si, že se vyrovnali nebo v letčem ty organizátory toho celostátního překonali a zastili se toho skvěle. Vlastně Vojta říkal, že základním kole bylo téma Malý princ. On vlastně každé to kolo, pokud se nemýlím, má nějaké téma, tak jaké bylo potom to krajské? No, krajské kolo mělo právě téma dějiny skautingu. Takže ta příprava dějin se vyplatila. Ano, určitě. A bylo tam něco třeba, něco zajímavého, nějaký nový úkol, s kterým jste se nesetkali, nebo třeba nějaká aktivita, která vás zaujala? No... Teďka nevím. S kterou třeba možná se musel poprát, řekl, to mě bavilo, to mi těší, nebo to, že jsi to užil třeba nějakou konkrétní činnost nebo závod. Myslím, že jsme si tam zrovna jako užili tu přírodu, protože tam jsme taky jako dost trénovali a dost se nám to tam povedlo. A měli jsme tam nejvíce bodů, takže to jsme vyhráli. Nebo to byla taky dobrá tam ta zdravověda, protože v tom okresním kole se nám v ní dařilo docela dost špatně. Moc jsme toho nezvládali a tam jsme se jako polepšili už. Pojďte ještě doplnit, co měl pocit? Já jsem tam akorát si vzpomněl vlastně na ten modul toho přežití, že vlastně tam jste taky měli na tom krajském kole. A bylo to trošku jiné v tom, že jste si vlastně sebou vzali jenom nějakou tu plachtu a museli jste si vybudovat taky nějaký nouzový přístřešek. Když to už na tom celostátním už jste měli rovnou stan, takže to... Mm-hmm. No je právě zajímalo, možná bychom divákům přiblížili, co se tam vlastně vůbec jakoby odehrává, co musíte, které zkoušky dělat, protože to, co se naučíte ve skautu, tak byste měli umět použít právě v tom svojsíkově závodu, tak možná by si divák představil třeba, že jste dostali nějaký konkrétní úkol přesně přežít, tak co pro to udělat, jak jste se s tím poprali a tak dále, něco z toho vašeho konkrétního zážitku by možná zajímalo. Z toho přežití. Tak to přežití bylo takové více na to přežití právě v té Kopřivnici. Kde jsme vlastně si mohli vzít jenom plachtu a poslali nás vlastně do města, ať si nakoupíme věci do částky 30 korun na člověka a uvaříme prostě večeři. A i pro člověka, který nás jako tam bude pozorovat a ten nám potom ohodnotí, jak jako táboříme správně, jak se jako umíme ochránit okolní přírodu při táboření a tak podobně. A jsou tam dána nějaká konkrétní pravidla, no pravidla určitě budou, ale co se může a co se nesmí, nebo je to čistě na tom, že co vymyslí ta konkrétní hlídka, jak se s tím popasuje, tak je to i potom ohodnoceno nějakými podmínkami. Jako myslíš v rámci toho přežití, toho modulu přežití? Nebo konkrétně v jednotlivých úkolech třeba, že prostě můžete, tady jste mohli nakoupit, ale jinde třeba nesmíte něco udělat nebo nakoupit, nebo nemůže vám někdo jiný pomoci a tak dál. Já myslím, že tam to bylo vlastně jenom ohraničené tou částkou těch 30 korun. Asi bylo jedno, kde jste to nakoupili. Vím, že vlastně... A časově to bylo ještě. Časově. Vím, že třeba vlastně kluci se s tím popasovali dobře a od nás holky, co tam byly, tak taky se tam prokázalo to, jak se dokážou třeba v rámci té družinky domluvit, co chtějí třeba uvařit, aby prostě s tou částkou vyšli. Takže tam se jim to třeba tak povedlo, tam ztratili třeba nějaké body. Takže tohle z toho... Když se nechá taková ta volnost a není to striktně nějak dané, tak se aspoň projeví, tak se dokážou domluvit. Což je na tom taky. Proto jsem si říkal, jestli to je nějak, nebo kdo to potom hodnotí možná, tak bychom mohli představit vlastně, jak se to hodnotí, protože pak je tam nějaký tým, který, nebo člověk, který na to dohlíží a přiděluje body, tak víte vůbec, jakým způsobem to funguje? Mm-hmm. Já teda vím prakticky, jak to bylo teďka na tom celostátním, ale dokážu si představit, že to fungovalo stejně i na tom krajském, že tam vlastně je ten pozorovatel, který je vlastně po celou tu dobu toho stanování, tak je s tou družinkou přítomen, tak nějak si dělá poznámky a pak asi mají nějaký muster body, které jako hodnotí stavba přístřešků, domluva, organizace, orientace v mapě a nějak si to hodnotí a pak tomu přiřadí body. Jasně. Jako takhle jednoduše. Není tam jako nějak striktně dané, prostě za to je 5 bodů, za to je 10, ale...
Je mi jasné, že asi určitě to praktické použití, proto jsem si říkal vlastně, co musí dělat, nebo jak se s tím poperou a jestli zhruba je, že třeba od tolika do tolika bodů, předpokládám, že hodnotí, jak se si právě s konkrétním úkolem popasovali, na což mi možná napadá, že bychom mohli přeskočit k tomu celostátnímu úkolu, kde kluci zapomněli lékárničku, takže se museli popasovat s tím, co úplně jinak, asi než oproti jiným týmům. Ale museli trošku improvizovat a... No, tam... Jako bylo to jedno z mál, jedno jako z hodně, jako jeden z hodně úkolů. Takže to zase takový až problém nebyl. A nakonec se nám to vlastně podařilo možná i nadprůměrně nad některé družiny, které lékárničku měly. Měli jsme 18 bodů z 36, což některé družiny měly normálně 19 s lékárničkou, takže... Mm-hmm. A když se tu lékárničku neměli, tak to, co třeba jste konkrétně museli vyřešit a jak jste si poradili? Já bych třeba jako přiblížil tu vlastně tu modelovou situaci, která tam byla, ke které ti kluci nebo každá ta hlídka přichází, kdy tam vlastně byl nějaký přístřešek a byly tam vlastně simulované různé ty zranění. Bylo to vlastně udělané, ať to vypadá jako reálně, ty tržné rány, nějaké zlomeniny. Vlastně myslím, že tam i někdo pobíhal, kdo byl v šoku a tak nějak prostě vyvadil z míry vlastně ti, kteří měli pomáhat. A vlastně do toho ta hlídka byla vpuštěná, musela se prostě tak nějak zorientovat, museli se domluvit, kdo co bude dělat. A tím to měli stížené teda, že tu lékárničku neměli. Tak, ale poradili jste si s tím. A jak? No tak třeba místo obvazu jsme museli používat jako kusy oblečení, nebo jo, místo náplastí jsme prostě používali, jsme se snažili to nějak jako... Kapesník tak, nebo obvazování prostě takhle. Šlo tam taky o to prostě stišit toho, co tam něco jako hulákal, tak jako stišit. Resuscitace tam byla. Resuscitace, tak to bylo docela namáhavé, to myslím si dělal přímo ty, že jo. A vydržet, zavolat záchranku. Vydržet tu figurinu prostě masí dole, nevím jak dlouho. No. Než přijela záchranka. No, než přijela záchranka. No. Předpokládám. Možná my jsme asi nepředstavili úplně podrobně ty moduly. Tak řekněme ještě, z kolika modulů se ten celý závod vlastně skládá? Z pěti. A to jsou teda moduly před závodem, kde máme jako nějakou domácí přípravu, kterou když vypracujeme, doneseme i na závod. Pak ten samotný modul závod, ten hlavní, ten je na čas. A musíme tam podle mapy vyhledat jakési stanoviště, kde musíme plnit tedy ty úkoly. Dále pak modul přežití, který bývá často vložen přímo do modulu závod, tím, že se v tom závodu stopne čas a hodnotí se tam, jak umíme stanovat, vařit a orientovat se, spolupracovat a podobné věci. Potom modul brány, kde se hledí jako na toho jednotlivce, jak umí jako jednu danou činnost. Vždycky víme, jako jak se dané činnosti jmenují a přidělí nejlepšího člověka na tu danou věc. A poslední modul je zpětná vazba, kdy nám řeknou, co se nám nepovedlo, nebo co se nám povedlo, v čem jsme dobří a jak se můžeme zdokonalovat. A podobnou zpětnou vazbu pak podáme i my jim, aby se mohli zlepšit pro další pořádání závodu. Což mě vlastně přivedlo na tu otázku, že víceméně, když je to závod, tak stejně ta hlavní vlastně, nebo ten hlavní smysl je víceméně prověřit, co se všechno ty družiny naučily u sebe v těch základnách, jestli se nemýlím, a že to je takým hlavním smyslem toho Svojsíkova závodu. To já to vnímám podobně, a když to beru vlastně z mého pohledu jako vedoucího, tak je to taková jakoby vysvědčení pro nás, pro vedoucí, že vlastně to, co děláme, že má smysl, protože vlastně máme tu družinovou činnost, každý týden se scházíme. Pak máme ještě pravidelnou činnost, kdy vlastně dohromady s holkama vlastně tvoříme oddíl a pořádáme různé výpravy, výlety, organizujeme různou činnost, ať už mikulářská besídka s divadlem, skautský ples. A vlastně myslím si, že všechny tyhle ty věci, protože tam dochází k tolika krizovým situacím, kdy prostě je třeba něco vyřešit rychle, sehnat autobus, něco ujede, a tohle to se jim jako, myslím, tam jako strašně hodilo. No, třeba i domluvat něco s rodičema, s těma dětma, takže beru to i takhle zpětně, že to je vysvědčení prostě pro oddíl, že se umístili ty kluci dobře a že to má smysl. Já jsem to právě z toho také tak pochopil, že to je hlavním cílem. Mě ještě možná by to zajímalo v tom celostátním kole, jaké bylo téma, a vy jste končili na hradu Lipnice, který je přece jen takový známý pro zážitkovou pedagogiku, tak jak to místo na vás působilo, jaké to bylo? Tak téma závodu bylo tedy Píseň ohně a ledu, což je vlastně v
podstatě hra o truny. A to místo bylo moc pěkné určitě. Ten hrad byl vlastně k tomu tématu se velice hodil, si myslím. A vzhledem k tomu, že se tam konaly ty brány, tak jsme ten hrad mohli prohlédnout velmi dobře. Vy jste tam i přespávali. A nakonec jsme tam i přespávali, ano. Tu druhou noc. A byli jste i více v okolí, protože určitě jste dělali ten závod, myslím, začínal v Humpolci, ano. A právě se končil na hradě v Lipnici, tak možná i právě tam je spousta takových zatupených lomů, tak dostali jste se i k nima, tam plnili různé úkoly? Tak dostali jsme se k jakýmsi rybníkům a tam byl taky jeden úkol vlastně na lodích vylovit tonoucího člověka a dovést ho jako na břeh. A možná ještě by mě zajímalo, jak jste se teda připravovali. Když jste říkali, že vlastně v tom základním kole se úplně nedařilo, bylo to řekněme jak s odřenýma ušima, jak jste zmínili, tak možná jak se vám postupně dařilo, protože jste říkali, že jste samozřejmě zapracovali na té zdravovědě a na té historii, tak potom od toho krajského do toho celostátního kola, co dál jste třeba přidávali, na čem jste se snažili pracovat? Tak se jako cvičili šifry, protože to bylo to, co se nám v Kopřivnici nepovedlo. A taky ten modul před závodem, protože ten v Kopřivnici byl vynechaný a tentokrát tam byl a jako už ve velkém. Měli jsme za úkol nacvičit divadlo spolu s dívčí družinou, která vyhrála krajské kolo, což byla vlastně družina Sasanek z Opavy. A společně jsme jako měli napsat scénář a cvičit to divadlo. Já bych teda to doplnil, ať se nestydí, ať řekne, že vlastně ten scénář vlastně napsal celý on. A ještě to bylo vlastně ve verších celé, což si myslím, že je úctyhodný výkon. Možná mě, Františku, napadá, dá se vůbec, ono závod koná co dva roky, dá se nějak inspirovat třeba, co se dříve používalo, co ne, tak abyste se třeba v rámci té přípravy řekli si, čemu se chcete víc věnovat, nebo už je to v podstatě nějakým způsobem dáno v té činnosti, co děláte? Já si myslím, že jako je to samozřejmě dáno trošku v té činnosti, ale jsou tam věci, které nás můžou stále jako nějak překvapit. Ale tak nějak jak kluci postupovali prostě přes ty závody, tak se tam i prostě bavili mezi sebou s těma dalšíma hlídkama a dalšíma vedoucíma. Takže tak nějak sami zjišťovali, co je třeba, na čem je třeba zamakat a na co se jako připravit. Jakože byli jste dva roky zpátky na tom sousíkači, takže z toho jste mohli čerpat, ale spíše asi šlo to ten postupný jako o tom, jak prostě postupovali skrz ty jednotlivé kola. Chamidi by možná ještě mohli za dva roky se účastnit znova Svojsíkova závodu, takže by mohli zúročit ty zkušenosti, pokud se nemýlím? Ne, tak docela, tam vlastně už většina bude přes ten limit 16 let, ale myslím si, že ještě dva byste mohli. No ještě jo. Teoreticky. Takže by se dala nějaká nová skupinka, ale že tam bude někdo, kdo bude znát některou činnost nebo vidět. Správně by to být nemělo, protože jo. Přímo v pravidlech je dané, že to musí být jako přes rok fungující družina, ale vzhledem k tomu, že jsme jako už někteří rádci mladších družin, tak možná by to ještě šlo takhle. Jo. Takže bude jiná družina, přesunete tam případně možná jedně dva členy, to by nešlo. Ale jako já bych to jako se nebál toho tam poslat přímo tu mladší družinu, což je družina Štíru, kterou vlastně vede tady Vojta ještě s Filipem a mají takový plán už hnedka po těch závodech. Říkali, že prostě mají dva roky na to prostě ty Štíry připravit na ty závody, které budou za dva roky. A ještě jako tam jde o to, že získali takovou putovní skříňku, nebo takovou skříňku police. Je tam vlastně patronskou tu svatý Jiří a pak tam jsou na boku takové ty štítky těch lidí, které to vyhráli. A vlastně co dva roky se to prostě předává, tak mají takovou ideu, že by prostě ty Štíry za ty dva roky postupně všechno naučili. A tak, aby to zůstalo ještě další dva roky doma. Jinak vlastně v tom období mezi Svojsíkovým závodem, že co dva roky, tak je vlastně ještě další soutěž pro menší děti. A do ní se zapojíte také? Do nich se zapojíme také. Je to soutěž, která je určena pro vlčata a světlušky, což jsou vlastně věkově do 12 let. Zhruba těch 6-7. A zapojíme se taky do ní. Já jsem chtěl potom možná ještě, jak by celkově zhodnotil Vojta vlastně ten Svojsíkův závod od toho základního kola až po to celostátní, jakoby obecně, co mu to dalo, ta účast vlastně v tom závodě, jak jsi to prožíval? Tak určitě dobře, protože vždycky, jako každé kolo bylo nové překvapení, vždycky, když jsme vyhráli, tak
jsme nečekali ani tu ani to jako ten postup v základním kole a pak v tom krajském úplně strašně rádi a teďka tohle, tak to jsme jako, to prostě nešlo popsat už. Tomu rozumím. Možná Vojta bude nový básník, teda tím pádem jsme zjistili, že má ten talent. Má talent, tak uvidíme, kde se upíchne, jestli bude režírovat nebo psát. Pane, vy jste donesli i pohár, který jste vyhráli samozřejmě. Ještě něco, co vlastně bylo za odměnu další v rámci toho závodu? Tak tady jako ta putovní skřínka. Putovní skřínka, to jsme sem teda netahali, to je taková trošku větší. Větší, řekněme, že větší. A pak se ještě jako dostaneme vždycky takovou kroniku vítězů závodu, kde každá družina, která vyhraje, tam zapíše prostě svoje dojmy, zážitky a tak. Pánové, děkuji, že jste přijali pozvání do strany, se rozloučíme, tak možná pojďme ještě diváky pozvat na nějaké akce, na které by mohli zavítat, případně jaké máte plány. Tak já bych rád pozval diváky, ať přijdou k nám na Drakiáru teďka v neděli 29., kterou pořádáme na Sklenovském nebo Hájovském kopci, tam u té zvoničky. A ve 3 hodiny sraz na kopci, sebou si vemte nějakého draka. A pak by Vojta mohl pozvat na Mikulášskou besídku, kde nacvičujete nějakou pohádku pro děti. Ano, 3. prosince v katolickém domě v Lubině, taky ve 3 hodiny. A případně nějaké další plány s družinou, vaší hlídkou? Máme vlastně takovou jakože oddělové činnosti docela toho dost. O Vánocích se sejdeme nějakou výpravu jednodenní, pak tam budeme organizovat 3 královou sbírku v lednu. Máme tam pak během jarních prázdnin výpravu vícedenní. A co je taková větší akce, tak je skautský ples, který bude, ať to řeknu správně, 7. dubna. Je to vlastně první sobota po Velikonocích a to už bude 7. ročník. Takže tam určitě spousta lidí z Kopřivnice chodí, takže přijďte. A vlastně každý rok, ten skautský rok, zakončíme tím, že jdeme na tábor. Takže to je. A možná mě napadá ještě na závěr, kdyby se někdo chtěl k vám přidat, tak kde vás v Lubině najde vlastně? Ano, a úplně takový první kontakt, tak se podívejte na náš web skauti.lubina.cz. Tam jsou kontakty na vedoucí, ať už na mě nebo na sestru, která vede holky. A nebo nás najdete v Lubině na faře, kde máme klubovny, kde se vlastně v pátky a soboty scházíme. Takže tam diváci určitě někoho najdou. Pánové, tak moc děkuji, že jste přišli do studia popovídat o svůj síkově závodu a také o vaší družině. Dnešními hosty byl František Krompolc a Vojtěch Dořičák. Děkujeme za pozvání, jsme strašně rádi, že jsme mohli náš oddíl představit. Děkujeme.